Čau, tady Libor Podmol, aby se vás chtěl všechny pozvat 31.7. a 1.8. do Hříměštic, kde bude Desperados High Jump. Znáte ty šílený skoky do vody a my tam tenhle rok budeme mít exhibici na motorkách. Tak se přijďte podívat a vidíme si tam. Se ještě jednou skočím, mám natrénováno na Hříměštice. A tak, takže brm brm a obhop do vody.